Kapitola 14. Proč? Parto si vzpomínala na dobu, kdy spávala na terase na střeše domu svých rodičů a dívala se, jak hvězdy a planety mění svoje pozice na obloze. Ale nyní se dívala na hvězdu a představovala si, jak způsobuje úpadek další planety, v nějakém vzdáleném solárním systému a z nějaké zvláštní příčiny mučí své nešťastné obyvatele. Jenom fyzika studeného vesmíru. Noční vzduch byl studený, ale nevál žádný vítr. Parto, Teran a Nory byli všichni zabaleni do dek pili horký čaj na střešní terase pod světlem hvězd. Dory spala uvnitř. Bylo pozdě, skoro půlnoc, ale Parto chtěla využít čas, aby pochopila Terana. Zeptej se ho, proč chce jet do Dilí, řekla Parto poté, co se otočila na Noryho. Nory Nuri se zeptal, a pak se podíval na Parto. Říká, že chce být kanálem pro jediného boha, který je vším. Dilí je krok v tomto procesu. Parto vypadala překvapeně a pomalu zatřásla hlavou. Skutečně on stále věří v boha? Teran se dotkl její paže, usmál se potom ukázal na hvězdy a promlouval. Pak se podíval na Nouryho, aby to přeložil. Říká, abych ti sdělil, že hvězdy nejsou lhostejné. Chudinská čtvrť i mešita, zlí i moudří, všichni žijí v tobě. Jsou součástí jediné síly, která vstupuje do našeho vesmíru, a víří dokola v srdcích všech bytostí. Někteří cítí tuto sílu jako oddělenou od nich samých. A když se stanou špatné věci, obvinují ji. Někteří ji dokonce i nenávidí. Čte moje myšlenky? Pomyslela si Parto. Noury kradmo pohlédl na parto a pak na terana, signalizujíce jim, že dokončil svůj překlad. Teran okamžitě začal mluvit dál, gestikulujíce rukama, jeho hlas byl měkký a rozhodný. Chce, aby si věděla, že tato síla je přítomna nejsilněji v srdci, kde nikdy neumírá. Ale někdy spí, kdykoliv může být znovu probuzena. Někdy probuzení přijde z vnějšku, někdy zevnitř. Tak či tak to vyžaduje, aby ho hledala, aby se s po něm natahovala, toužila po něm, přivolávala ho k sobě. To jsou jeho slova. Zeptala se Parto nevěřícným tónem. Nory se zaculil. Moje nejsou, já takto nemluvím. To nejsou slova chlapce, zašeptala Parto po nejvíce pro sebe. Zeptej se ho, čeho doufá dosáhnout svou cestou do dilí. Nory se usmál znám odpověď, protože jsem se ho už ptal. Řekni mi ji. Chce vyvinout jistý způsob, jak zajistit, aby svět nemusel podstoupit další sanrod. Chce řídit vesmír? zeptala se Parto sarkasticky. Jak jen může chlapec mít takové myšlenky? Nory se usmál komentáři parto. Jsem inteligentní muž, mám doktorát, učil jsem na univerzitě. Ale když jsem ho viděl dělat test, bylo to, jako kdybych byl v přítomnosti inteligence, která nepatří do lidského těla. Co tím máš na mysli? Zeptala se Parto s náhlým zájmem. Teran zatahal Nouryho za rukáv a položil otázku, na kterou Noury zavrtěl hlavou a jednoduše se zaculil. Co říkal? zeptala se Parto. Nic, jenom se cítil vynechán z této konverzace. Co tím myslíš? O té jeho inteligenci. Jenom to, že jsem nikdy takovou inteligenci neviděl a z reakce ředitelky fakulty věřím, že to cítila stejně. Parto odložila svůj hrnek čaje a přitáhla si deku těsněji kolem sebe. Bylo nás příliš mnoho a příroda se rozhodla náš počet zmenšit. Je to tak jednoduché. Nikdo nemůže řídit vesmír. Ani bychom to neměli chtít. Jestliže je tak brilantní, zdá se mi, že toto by mu mělo být jasné. Teran začal mluvit a pak Noury překládal. Říká, že jsi zatemněla své srdce, ale tím si jenom hmm, naleštila svou bolest. To způsobuje, že se cítíš opomíjená, i když nejsi. A nyní se stydíš, protože vidíš jenom jednu realitu, jednu vrstvu, i když víš, že jich existuje mnoho. Opět taková slova, jsi jistý, že jsi dobrý překladatel? Zeptala se parto. Teran začal mluvit dřív, než se Nory mohl začít bránit. Říká, že se nezajímá o řízení ve smíru. Chce komponovat jeho vliv na zemi. Viděl tento? Nory položil rychlou otázku. Teran zavrtěl hlavou a mluvil vášnivě asi 20 sekund, zatímco Nory pokyvoval hlavou. Parto se dívala na Nouryho. Vypadal průměrně. Trochu šedivějící vousy, uvolněné rysy, ale bylo něco v jeho vystupování, co se zdálo, že nikdy nepůjde na nervy nebo se nenechá unášet v divokých spekulacích. A ona to obdivovala. Nicméně Existoval nesmírný smutek, který cítila, a v tomto smutku, jakoby jeho křídla byla držena dole neviditelnou rukou. Jeho tvář byla laskavá, ale nepochybně existovala zpřízněná kvalita jejich osob, a parto byla znepokojená a zvědavá zároveň. Jistým způsobem se cítila, jako jeho dvojče. Noury se podíval do očí Parto a chvíli pátral, jak najít správná slova. Je to těžké vysvětlit při nejmenším pro mě. Cítí, že může naladit přírodu takovým způsobem, že když energie z kosmických zdrojů, jako je slunce, přijdou do naší zemské magnetosféry, Můžeme modifikovat jejich dopad tak, aby byly pomáhající a nikoli škodlivé. Stále používá výraz, který můžu přeložit jedině jako komponování. Má to hudební význam, ale nejsem si jistý, že je to tím, co myslí. Parto si najednou uvědomila, že se méně zajímá o niance Teranova poslání, než o zvuk Nouryho hlasu. To si obtížně připouštěla. Byla unavená muži a jejich povýšeneckým strojeným chováním a protože Noury je profesorem, asi nebude jiný. Ale jeho hlas měl tón, který jakoby se rozpouštěl v jejich kostech to ji k němu přitahovalo. Teď, když si to uvědomila, uvažovala, jestli je vůbec rozumné očekávat, že by to mohlo být vzájemné. On brzy odjíždí. Zavřela oči, podivujíce se, proč dovolila této nemožné jiskře, aby ji najednou strávila. Jednoduchý tón hlasu. Ohromná propojenost dvou lidí, milosrdenství střelky kompasu, která ukázala na nejsilnější magnetickou přitažlivost, jejíž vláda se rozpíná do nejvzdálenějšího ráje i nejmučivějšího ohně. Je toto vábení lásky? Její oči se otočily ke hvězdám. Možná má Teran pravdu a hvězdy nejsou jen darební tvůrci lidského utrpení. Láska, i když je pouhým semenem, má stále moc vidět všechno nově.